Zdraví vás bitevní generál u tohohle. Dneska se podíváme jakoby celkově na hru Azur Online. Možná budu vydávat sérii a celkově se podíváme, co tu máme. Takže zprávy. Jakoby celkově tohle video nebude moc modifikovaný a editovaný. Spíš je to taková povídačka. Jakoby celkově. Takže koukneme se na věty. A tedy... tady nějaká kravina, to chci skipnout. A tady je prostě nějaký vysvětlování. Ta hra je celkově založena na tom, že máte vlastně postavičky a vy s něma jdete bojovat a máte tam kampaň a celkově to. A takže se poštíme do hry, já budu na chvilku ticho. Můžete si to přečítat. Není to hůd? Neka, není to hůd. Nebo je? Jo, jsme v chapter 1, když tak já jsem tu hru a dneska jakoby stáhl, takže jsem ten tutoriál na začátku jsem jakoby moc nedával, protože to zná každý a celkově. Takže jdeme do hry. A já bych si šel ten vzít dáreček, já dárečky rád. Co dostanem? To se hodí. A jdeme do bitvy. Jakoby ty první bitvy nejsou tak těžký. Je to hezký obrázek. Ty první bitvy nejsou zas tak těžký, ale jak se dostanete na druhou stage, pokud se nemýlím, jakoby, ne jako druhou stage, jakoby celkově druhé pole, což vám ukážu v příštím videu, musím na tom trochu zamakat. Jako celkově, jestli chcete, tak můžu udělat z toho sérii. Taky bych chtěl natáčet Battlecast, protože to někdo nenatáčí celkově, kromě Vedryho. Ale celkově bych uvítal, kdybyste psali komentáře a pokud chcete mě podporovat, tak odběry. Celkově tohle video bude doporučeno určitě, pokud neznáte Azur Online, tak je to vlastně spjatý s bitevníma loděma, celkově historie a ještě jsou, a je to takový, se můžete kouknout a doporučuji vám koukaj to jakoby celkově, protože tam najdete filmy a celkově a je tam i Azur Online, on je to vlastně anime, pokud vám to nedošlo, je to fajn. A pokud nejste anime fanoušky, tak to mě mrzí, ale každý má prostě své předpoklady a každý prostě chce se dívat na něco jiného, někoho baví to, někoho zase baví toto. A teď jsme dohráli hru, je to fajn. Tohle video spíš bude takový komentovaný, protože já celkově komentuju. Sice to nemá 8 minut, ale nebude to stříhaný jakoby. A jdeme na bose. Tohle hra, kterou bych určitě doporučoval od 15, protože víte co, prostě klasika, taky budu se muset kouknout takové věkovém prostě prostředí, aby to YouTube jakoby nesmazal, nebo prostě no, aby se mu to nelíbilo. Prostě celkově. Spíš to je takový komentovaný video, jak jsem říkal, já rád komentuju věci. Celkově. Takže tam asi žádný mýmy a tohle to nebude. Pokud vás to bude nudit, tak mě to bude mrzet, ale prostě to berte jako komentované video. Když tak si můžete přečítat tady ty. A už jsme na boss levelu prvním a máme tu Tone, což budeme bojovat proti Japoncům. Pokud vám to nedošlo, vlastně, tak to byla hodně rychlovka celkově. No. Takže jsme dohráli, no. A co jsme dostali? Krávem. Tak to se hodí. Zvlášť, že v začátku nemáte skoro nic.
Tak jo, celkově máte tady taky nějaké mise. Je to fajn. A jdeme si postavit nějaké lodě. Podle mě štěstí asi mít nebudu, protože na legendárku je velmi malá šance. Tak uvidíme, co nám padne. Padlo nám Norfolk, ježiš, to je Oklahoma a Chicago. To nejsou špatné lodě, jako by celkově. Tady má, takže koukneme, vezmeme si odměny. Nevím, k čemu jsou ty krystaly, ale celkově. Ale Ripples, což je fajn. Takže zkusíme, ne event, ne, to jsem nechtěl. A zkusíme ještě jedno štěstí a padne nám Aoba. Což nevá. Celkově je to dobrý. Tak já se asi s váma budu loučit, tak ahoj.